zde máme prostředí aplikace Google Disk, webové rozhraní a představíme si jednotlivé možnosti nastavení tohoto programu. To, co je možné přes prostředí Google Disk vytvářet. Tak primárně jsou to především aplikace dodávané společností Google, jako je vytváření dokumentu, prezentace, tabulky, formuláře, nákresu, vytváření složek, aplikaci Google Disk a případně další programy, které je možné si do aplikace Google Disk doinstalovat. Zobrazení programu umožňuje přehled jednotlivých souborů v hlavní části okna, které si můžeme ještě řadit podle názvu, případně data vytvoření nebo data sdílení. Zobrazení souborů je možné být pořádkové, které výchozí anebo pomocí náhledových ikon. Zobrazení programu Google Disk je buď tak kompaktnost nízká, střední